Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Tak moc krásný večer, vážení posluchači, diváci. Vy, kteří se díváte na televizi, tak možná budete trošku překvapení, že jsem se nespletl. Neboť dnes tu máme Miroslava Zelenku. Není to na Mírovo jaksi přání, ale naopak na přání Jardy Chvátala, který má nějaký zdravotní potíže, prej se zhoubkem, mu trhali nějak a má celou pusu oteklou, takže nemůže dnes. Tak jsme se domluvili, že to takto přehodíme. Čili pro ty, kteří čekají na Jardu Chvátala, tak bude zítra od 19 hodin, to znamená v úterý. Prostě je to přehozený. Dnes ovšem Miroslav Zelenka, kterého tím velmi vítám ve vysílání. Míro, ahoj v toto nestandardní dobu pro tebe. Ahoj. Dobrý večer. Já si myslím, že by posluchači a diváci už nemuseli být tolik překvapený, že to není poprvé, že jo, takže... Ano, je vidět, že prostě si vycházíme vstříc dost, jako, takže se to občas takto stane. A když to jde, proč to neudělat, Míro, že? Tak. Akorát to bylo opravdu náročné. Bylo to náročné, jasně. No ne, protože já jsem shodou okolností zase připravoval nový materiál, což mi zabralo no asi 6-7 hodin. A teďko jsem potřeboval udělat korekci. Pejsek začal chrčet, tak jsem s ním byl v nemocnici v Českém Brodě, no takže jako se to vyšlo tak na skoro na minutky. No, takže výborně, hlavně, že se to všechno zvládlo. Ono to většinou vždy tak, když člověk má takový stres, a ono to vždycky vyjde. Vždycky to vyjde plus minus nějakou tu minutu. Prostě ten vesmír nás to nenechá, když děláme dobrou věc, Míro, že? Takže já bych upozornil a předešel možným dotazům, pejsek vypadá, že je v pořádku. Jo? Ano, v pořádku, tak to jsme taky rádi. Takže vidíš, že všechno nakonec dopadlo velmi dobře. A doufám, že i tento pořad dopadne v pořádku. Já jenom ještě musím říci, o co dnes půjde, jaké téma si dnes zvolil. Je to pořad s číslem 267 už. A téma je komplexní přístup k léčení, ke zdraví a vůbec tak nějak vůbec k životu. No, to je tak asi vše, co bych tomu řekl. Já snad jen obligátní, že to je živý pořad a že asi můžou volat posluchači vid, pokud to bude v tématu. A myslím si, že když je to k léčení a ke zdraví, že asi nějaké otázky určitě se vyskytnou. Takže telefon 608 12 14 19 a to je tak asi vše. Snažte se to trošku jakoby hnát do toho tématu, ty otázky. Ještě se omlouvám těm, kteří psali dnes už takové otázky na Jardu Chvátala, tak logicky dnes nebudou, ale já se budu snažit je jaksi prezentovat zítra v Jardovo vysílání. Takže asi tak. Míro, asi máš ano. Slovo. Já jsem jenom chtěl říct, že toho mám dneska poměrně dost, ale že to není úplně tak naprosto souvislé téma, takže vůbec nevadí, když budou otázky a když případně se to dodělá příště. Jenom jsem se chtěl ještě omluvit za to, že jsem nedokončil, teda nepřipravil dnešek tu meditaci, jak jsem slíbil, na tu sebevědomí a pokoru, protože já se neodvažuji dělat meditaci, pokud jsem byť i lehce jako indisponován zdravotně, což
mírně sem, protože jsem si říkal, třeba mít angínu a dělat pro 1000 lidí meditaci a druhý den 500 lidí dostane angínu, to by mi přišlo nezodpovědné. Možná jste si mohli všimnout, i já podle mého hlasu taky nejsem úplně v pořádku, já jsem paradoxně... A to já snad podle hlasu, jo. Ale já ne. Paradoxně v těch největších hicích minulý týden já jsem nějakým způsobem nastydnul, nebo co. Vůbec nechápu, jak se mohlo stát, nicméně mám to na produčkách, takže si občas pokašlu. No, ale myslím, že tak... to není tak výjimečný, že když jsou vedra, že lidi nastydnou. Jo, tak mě to přišlo takový podivný. Dobře. Dobře, no tak já přejdu k perličkám. Já bych se vrátil akorát k minulému pořadu, kdy jsem tady mluvil o tom, že Brusel řekl ne 5G, a ty jsi zalistoval mě na intro a trochu jsi to zpochybňoval tím, že jsi někde objevil, že to je hoax. Tak ano. Jsem se k tomu věnoval. Skutečně to není hoax. Je ne. To na originálních stránkách, takže kdo má zájem, může si to najít. Je to na Parlamentních listech. Jsou tam přímo odkazy na originál. Skutečně to není hoax. Ano, ale já jsem to poukazoval právě proto, protože to bylo na servu Konspirátory. Ono to bylo na CZ, a to jsou takoví ti sluníčkáři a podobně, ty spochybňují všechno, co jako není podle jejich tématu, podle jejich přáníčka. Takže oni jsou schopní oni dělat hoaxy a dělají to prostě úplně opačně. Převrací to o 180 stupňů a to je docela průšvih. Ale hlavně to svádí na nás vždycky, že my jsme ty konspirátory, ale přitom oni sami mají web, který se jmenuje Konspirátory, no tak co to je za... Ne, to je neštěstí, fakt s nima. Já jenom ještě k výslovnosti toho slova, já jsem se na to speciálně díval, je to nějak jako hoax. Hoax. Takový hoax. To divný A-O-U. Neuvěta normální, ale to... ano. Ne, tak jenom, že... Takový to telecí americký... No oni to mají takový to... No. Práce, tak divně, jak divně vyvalí ten jazyk, tak no, připadá mi to takový. No dobře, nebudem se tak, to. Potom jsem narazil skoro lokostní jako na mýtus, který teda vědecký mýtus, abych byl přesný, který se týká antibiotik. Britská studie tvrdí, že dobírat antibiotika, když se pacientům uleví, je mýtus. Že to není pravda. Dobírat či nedobírat předepsaná antibiotika, když se nemocnému uleví? Otázka. Nová studie, publikovaná v časopise BME, radí nedobírat, jinak se zvyšuje riziko vzniku antibiotické rezistence. Jenže pozor, většina odborníků zůstává k této radě, která dosud zakořeněný postup obrací na ruby obezřetná. Na tom je ale kouzelný, proč jsou obezřetní. Protože to tak mají naučený. To je prostě Ne. To je daleko zajímavější. Jo. Ano. Do doby, než budou k dispozici další důkazy, jasně, by podle britské národní zdravotní služby pacienty neměli léky svévolně vysazovat, protože oni by potřebovali, aby k tomu byly udělány ta případná změna by měla být podložena klinickými studiemi. Mm-hmm. Ale ty autoři té studie, o které mluvím, zjistili, že žádné klinické studie o tom, že by se ty antibiotika měly dobírat, neexistují. Ano. Ale na to, že se nemají dobírat, se musí udělat. No to je prostě klasická přístup. Jo. No, ale že je potřeba dobírat předepsaná antibiotika podle instrukcí lékaře stojí na každém letáčku na antibiotika. Nový pohled publikovaný v čase BM je ovšem přichází s tím, že je to mýtus přezdívaný už od dob Alexandra Fleminga. Jediný doklad je, že Fleming při přebírání Nobelovy ceny prohlásil něco v tom smyslu, že by se ty antibiotika měly dobrat, aby se předešlo vzniku rezistence. Jo? Ale
Nic jiného od té doby nebylo. Ale přímo někteří, protože jsem toho našel víc na internetu, ten tvrdí, že se to prostě na škole učí. Ale přitom to není podložený žádnou studií. Ale pokud se to má přestat používat, tak se na to studie musí udělat. Ano. To je standardní míra. Ty to víš, prostě to... Když budou ty slavní profesoři a já nevím, politici a to 20 let během své kariéry stále říkat to samé a pak zjistí někdo něco jiného věci, no tak oni by museli, myslím, všechno, to znáš, zahodit diplomy a všechno. Ale já si myslím, že tam ještě hraje roli ne celá nepodstatná farmaceutické věc, ale to zda je to výhodný nebo nevýhodný pro farmaceutický koncern. To je jasný, ale to určitě, to v každém případě. Jo, protože ale... takhle, když to někdo dobere, tak si to nemůže schovat doma. Ano. Když to nedobere, přijdou na ně příznaky, které měl xkrát, ví, co následuje, co by chodil k lékaři, držel se tam dvě hodiny, nebezpečí, že chytí jinou nemoc, platil léky další znova, jo, třeba stovku, jako, jak se to jmenuje, doplatek. Jasně. No tak si je schová, když přijde to, na něk to vezme, takže přijde o kšeft, že jo, takže... Ano, to je jasný, to je z hlediska těch farmaceutických lobby, je to takto, ale ti lidé, kteří něco tvrdí 20 nebo celý život, no tak ty by taky, a mají na to titul a postavili si na tom kariéru, no tak taky najednou nebudou říkat něco jiného, ano, protože oni by potom museli zahodit to své, ty své diplomy. To je také, ono to je jedno s druhým. No a podle toho to taky vypadá. No já myslím, že to rozhodující jsou ty farmaceutické koncerny. Já tady mám ještě jednu, to není perlička, to je perla, ale v tom hodně negativním slova smyslu o činnosti farmaceutických koncernů. Mm-hmm. Ale ještě jsem chtěl říct, že jsem vlastně ještě našel vyjádření nějakého českého odborníka a ten jako předkládá. Co si myslíte? Vytváří si ta bakterie rezistenci, když budete ty penicilin užívat 2 dny nebo 8 dní? Jo? A další podle mě i rozumná úvaha, kterou já jsem se kdysi, když jsem teda ten penicilin asi před 35 lety bral, jsem se jí řídil, aniž teda jsem se touhle oblastně nějak zajímal, že ono je dobré, když teda se tomu tělu pomůže, jako v tom náporu, a pak už se nechá taky na jeho minutním systému, aby něco dělalo. Ne, aby se léky všechno nahrazovalo. Veškerá činnost imunitního systému. No, tak to, ale to mě přišlo zajímavé, protože tenhle mýtus se traduje, to jsem slyšel tolikrát, že no tak... ve všech případech, když se jednalo o děti, o kohokoliv. To je úplná mantra, že jo, to není ani tak mýtus, to prostě, to je jasný, to všude, prostě všude, to je jasný. No. Tak, potom perlička. Kanaďan předělený na ženu žádal kanadský kosmetický salon o brazilskou depilaci jeho mužských genitálí, ale kosmetičky to odmítly. Babochla, ono je to na zvědavci, tak to už je to. Babochla se ale rozhodl na postu pracovnic tohoto salonu stěžovat a podal 13 žalob na všechna možná i nemožná místa. Jedna zaměstnankyně už přišla o práci, další se bojí ztráty pracovního místa. Skvělý. Jak jinak. To je prostě, to postupuje. No ono je Kanada, už jsem tady měl víc perliček tohle typu týkající se Kanady. Potom, Česká televize při přepisu rozhovoru s Karlem Gottem vyškrtla větu, ať je pan prezident. No. To je, já teda navíc... To není prvně, prostě, Mír, to není prvně. Prosím? To není prvně, co no, to bylo. No, ale já ve své podstatě konspiračního, jak se tomu říká, konspirátora, mám pocit, že tam musí být nějaký záškodník, který to dělá schválně, protože to je prostě klasická věc, kterou kdekdo objeví, okamžitě na to poukáže a nasadí té televizi psí hlavu, jo, takže, protože takovouhle blbost, kdyby to vystřelili v tom záznamu, jo. A kdo se teda podíval na ten záznam nebo to viděl, tak on ten Gott je přitom ještě vyloženě dojatej. Jo.
Takže, no, ale prostě takhle fandit prezidentovi. A takovej člověk, který má vliv na mínění tolika lidí, to musí být tak nepříjemný. Napříč generacema, ano, to je opravdu extra zvláštní, nebo dobrá osobnost, podle mě, ten God. Jo, vyšel prostě z lidí, kteří prostě z takového je chudého lidu, normální, je normálně lidský, ano. I při své naprosté, skoro dokonalosti, lebo by si říct božské, gotské. Výjimečnosti. Tak prostě dokázal vždy být takový lidský, takový nenafoukaný. Já jsem s ním měl, jak říkám, taky asi dvakrát nebo třikrát, když jsme ho zvučili ještě v Domu kultury v Plzni, než nám ho zbourali, tenkrát v 80. letech ještě. A vím, že opravdu dřel, zkoušel, tam přijel dřív, udělal si zkoušku předtím, dřel, zpíval všechno, žádnej playback, nic. Jo, byl lidský přístup k nám, všechno, prosím, abych potřeboval toto, prosím. A to jsem u ostatních, prostě, kteří tam byli, velký mistří, nezaregistroval ani náhodou, jo, to byli velký mistří. No a nakonec po té zkoušce nás vzal na pivo pěkně. Jo, tak jako, to jsem nezažil vůbec s nikým, takže i z tohoto hlediska opravdu, opravdu perfektní člověk. Tak, nechtěl jsem moc kecat do toho, prosím, Díro. Dělali jakousi analýzu sledování internetu, mimo jiné i porna, a vyšlo, že Češi jsou národem, který nejvíce miluje porno z mimozemšťany. Vyhledávají ho nejčastěji ze všech národů. A pak, a vidíš to, a oni o těch Češích tvrdějí, že nemají rádi jinakost. Jo? A oni nejen, že prostě jako v rámci planety, že, ale oni dokonce i ty mimozemšťani. A oni nás, Čechy, budou obvinovat, že nemáme rádi jinakost. Tak a to ani nevím, že existuje takový porno, jak říkáš. To ani nevím. Já taky ne. To jsem to četl poprvé, že existují, tak oni asi existují porno s kdečím, ale, no ale, s mimozemšťany. Ale jak to vypadá? Jestli tam někdo převlečený za mimozemšťana? A za jakého, jestli za nějakého ajíka, nebo... Já jsem tam, jako měl bych chuť se na to podívat, ale já to nechci, protože jak se někam podíváš, tak v tu ránu ti vylezou vždycky na tom nabídky všech možných. Jo, přesně tak. Já jsem velice opatrný někam kouknu, protože pak má člověk zaplevený vyhledávací stránky a všechno. Tak, potom se mi zalíbilo článek Bůh není, prostě není. Je to na Czech Free Press, autor čmout z webu Vidlákovi Kidio. A oni to jsou opravdu kidy v tomhle případě. Já to potom říkám, kdyby si to někdo chtěl přečíst, se na to podívat, jo. Ale tam je to prostě klasická ukázka. Víš, proč Bůh není podle pana Čmouda? Protože to, co píše, je blbost. To, co píše Bible, je blbost. Je to slátanina. Z toho vyvodil, že Bůh neexistuje. Protože Bible je špatně sepsaná, nebo prostě se mu nelíbí, že to je slátanina a Korán ještě větší. Z toho vyvodil, že Bůh neexistuje. Ne, to je klasická, ale ukázka toho, jak si lidi platou, jak si pletou několik věcí. Za prvé existenci Boha, za druhou víru v Boha, za třetí náboženství a za čtvrté církve, že jo? A on si plete ideologii, to znamená náboženství vyplozenou teda církvemi s existencí Boha. No to je prostě úplně... Škoda mluv. Ale tam je kouzelný v té diskuzi, kolik lidí ho jako podporuje, že jo? No. Faktem je, že já když se ještě vracím k tomu pornu s těmi mimozemšťany, jo, mě by zajímala, teda ne to porno, ale co by mě zajímalo, jestli se někdo dělal výzkum, který národ nejvíce věří v mimozemšťany. Já bych si troufnul tvrdit, že Češi na tom úplně špatně nebudou. Co se týče víry nebo v připouštění možnosti existence mimozemšťan. Samozřejmě těch, kteří
nejen věří, ale vědí a dokonce vidí, že jsou i ve sluneční soustavě, těch podle mě už jako tady v Česku nebude málo. Tak potom jsem na Zvědavci narazil na přednášku Roberta, teď jsem zapomněl, F. E. Kennedy junior, Francise juniora, Vakcína Cardasil, věda, korupcie a fakty. Z slovenské titulky. Jo. Mm-hmm. Já jsem věděl, že se tam dějou v tom farmaceutickém průmyslu zvěrstva, ale že je to v takovémhle rozsahu, to jsem fakt netušil. Mm-hmm. On tam, a myslím si, že Robert Kennedy junior nebude žádný ořezávátko, který by prostě tam uváděl si nějaký hoaxy a vymýšlel si nesmysly. On tam cituje, kolik různých podvodů ta firma Merck, se to píše, Merck asi Merck, se to čte, no, jasně. Musela učinit, aby to bylo schválené, samozřejmě včetně podplacení toho FDA. Jo. Hmm. Jaký to má zhoubný účinky? A pro jistotu jsem se ještě podíval, stále se to u nás na internetu nabízí. A ve světě jsou státy, které to uzákonili. Hmm. To jsou fakt, já vím, že mnoho lidí nemá čas, ale tohle, ono to trvá asi 45 minut. Ale to stojí za to. Nejenom kvůli tomu Gardasilu, jo, kvůli tomu svinstvu, který teda jako je opravdu svinstvo. A tak, ale kvůli tomu, jak to popisuje, jak ten farmaceutický průmysl jako funguje. A co si můžeme myslet asi tak o jiných očkování. Jo. Já jenom přečtu takových pár věcí z toho, jenom prostě. Ženy mají 100x větší šanci, že utrpí vážný nežádoucí účinek, než to, že je vakcína ochrání proti rakovině děložního čípku. Přitom se očkují děti od 9 let, které mají v podstatě nulovou šanci takto onemocnět, protože rakovinou děložního čípku se onemocní v průměru od 50 let a umírají na to lidi v 58. Podle vlastních studií toho Merku, jeho studií, je riziko úmrtí na vakcínu 37x vyšší než riziko úmrtí na rakovinu děložního čípku. Ta vakcína, pokud působí, tak působí na 9 z 200 druhů toho typu viru. Japonští věci zjistili, že těhotné ženy očkované Gardasilem potratili ve 30% případů. Jo. A když jsem se teda díval na internet, tak tam dokonce nějaká žena se ptá, byla jsem si synem na 13-leté prohlídce a doktor mi doporučoval očkování vakcínou proti rakovině děložního čípku. No. Jo, pro kluka. Jo, pro kluka. No. Aha. Byla jsem se synem na 13-leté. No, ale jestli to nemyslel pro ní. Ne, ono to má... Ne. Pro maminku. Ne. Pro syna. Protože no, ono tak to má taky chránit proti rakovině a análního otvoru. Jo, anální. Ne, análního otvoru a genitální bradavicím. Aha, no tak to vydá, no. A očkování z 3600. No, věda. A už jsme u toho. Jasně, firma Merck, no, ano. No a to je prostě... No ale tyhle informace už jsou známý a přesto jsou lékaři, co to doporučují. Jedna moje známa nepodařilo si jí zabránit, aby dcera byla očkovaná na nalhaní tatínka a říkala, jaký měla zdravotní potíže těžký. Mm-hmm. No. Já ještě teda jedna věc taky, proč o tom mluvím. Jo. To je, když jsem tady citoval, nebo když jsem tady mluvil o tom, že když přijde to odhalení, že by ta následná revoluce nemusela být nekrvavá. Když se lidi, kterým třeba na základě tohohle očkování
o kterém se doví, za jakých podmínek bylo vnucený světu, aby někdo vydělal a popřípadě, aby zmrzačili a zabili lidi, že kvůli tomu mu zemřela dcera nebo je doživotně nemocná nebo má doživotní problémy, může se potom divit, že tyto lidi, protože ne všichni jsou klidní a rozvážní lidé, že přistoupí k tomu, že teda vezmou spravedlnost takzvaně do svých rukou a nebude se jednat o nekrvou revoluci. Takže já si myslím, že to oprávnění z toho, že by k něčemu takovému mohlo dojít, je skutečně na místě, protože tohle je špička ledovce, o který jsme se dověděli. No je to tak, no. Ono to je jedno s druhým, Míro, víš, to je prostě... A všechno to záleží samozřejmě na lidech, aby si toto uvědomili, protože pokud si to neuvědomí lidé, ta kritická většina, jak se říká, nebo ta kritická masa, tak určitě se nic změnit nemůže, to je logické. No ale průšvih je, že to, že teda vím i v situaci, kdy to lékaři nechali naočkovat svoje dcery, jo, a no, doporučují to, jo, protože jsou to, ale no, tak je pravda, že teda... Někteří to dělají, protože jsou o tom přesvědčený, no to je... Ne, ale takže se o to nezajímají, kde... Nezajímají. Je to stejný jako s politikou. Taky se většina lidí o to nezajímá a prostě dělají takový blbosti, který škodí i jejím dětem. Ale udělají to, protože jsou přesvědčený a řeknou jim v televizi něco jiného, no a oni tomu věří, no. Tak a je protože to. Protože no. Tady to schválila nějaká FDA, no, jo? No. Ta americká instituce pro schvalování léků, takže mám pocit, že teda dále už se to neskoumá, když to schválila FDA. Jasně. No, takže to bezpečný a zdravý, jo, to. Ne, tam, jako říkám, to opravdu stojí za to si poslechnout, co všechno, jakých všech druhů podvodů se dopustili, jo. Při dvojitém zaslepeném experimentu, kde se má podávat placebo, jak to vyhodnocení dělali, jo. To prostě jsou neskutečné věci, jo. Hmm. Jak prostě ignorovali nějaký evidentní příznaky potom očkování a oni prohlásili, že to s tím nesouvisí. Jak lékaři, kteří měli kontrolovat následky, jak byli poučeni, co všechno mají vyloučit. Jo. Jak prostě do těch testů, kdo nesměl být vzatej do těch testů, tam museli být, aby podstupovat ty testy, pouze vzorový, naprosto zdravý, bez jakýchkoliv životních a zdravotních komplikací lidi. A stejně to nevycházelo, stejně to. Neskutečný. Fakt je to opravdu velice zajímavý. No. No, není to nic zajímavého, v dnešní době je to naprosto běžný. Že ne, to... ne, ne, já si dovolím tvrdit, že to, že se podvádí a to, mě, já jsem si nedělal sebe menší iluze, ale ten rozsah, jo, ten rozsah toho, jak prostě, jak jsou schopni prosadit něco, co je naprosto evidentně ze všech zkoušek vyplývalo, že to je prostě nezdravá nebo zdraví poškozující vakcína, která ještě ke všemu nejen, že jako poškozuje zdraví, ale nemá ty účinky, které jsou slibovaní. Hmm. No. Prostě doba je taková, je to norma, kterou někdo vytvořil a proto to ty lidi, kteří nepřemýšlí o věcech, nechtí se shánět informace, no tak prostě na to budou trpět možná ještě víc než ty, kteří na tohleto konkrétně, ale ty, kteří nepřistoupí, tak zase budou trpět na to, že je třeba ty děti nevemou do školky nebo do školy nebo na tábory někam nebo do nějakých takovýchto zařízení. Jim prostě nevemou, není-li dítě očkované, nevemou těho nikam. Představ si to, až takhle to mají vymyšlené. Ale vem si, tohle je ukázka jednoho, teda jedné vakcíny. Hmm. Co my víme, jak vypadají ty ostatní vakcíny? Jo. Co my víme? Kolik vlastně podobných podvodů bylo, aby došlo ke schválení? Že jo? A pak ti přikazujou, že ti to uzákonit, donutit. V diskuzích se dočteš, ty blbci nás tady chtějí nakazit, jsou
neukáznění, že svoje děti nevedou k očkování a podobně. No. Ano, je to tak, je to tak. Jsou to jisté argumenty taky a říkají to kolikrát i vzdělení, nebo především vzdělení lidé toto, jo, že si myslí, že když tam bude jeden neočkovaný v tom kolektivu, takže nakazí všechny. Ano, ale... Ačkoliv to nemá absolutně žádnou logiku. Nemá, protože když budou ty ostatní očkovaný, že? Tak je nemůžou nakazit. Takže... Kdyby ta vakcína měla... Kdyby fungovala. Přesně tak, ale toto... Oni řeknou úplně krásně, s plným svědomí, jak jsou chytrý, řeknou, že to takhle je. Vždyť je to kravina, že jo, samozřejmě. To by naopak se měli rozčilovat ti, co nedávají očkovat ty děti, že se můžou nakazit od těch, který to tam dostali, přestože jsou očkovaný. Protože ty nemoci kolikrát probíhají mnohem hůře, když jsou očkovaný, paradoxně. No, no? To je. No. Já jsem si vybavil takovou historku, jak snacha chtěla, aby se syn nechal očkovat poměrně nedávno. A chtěla mě využít a ptala se, Mirku, kdy jsi byl očkovaný proti tetanu? Kdy jsi byl naposled očkovaný proti tetanu? A já jsem řekl, na vojně. A je to pravda? To, jo, je. I když ten tetanus možná tamto nějaký svůj smysl má. Možná. Ale otázka je, jestli ta vakcína proti tetanu tenkrát nebyla jiná, tak, než to, co se dělá. Tak, to je druhá věc. Jestli tam nejsou právě takovéto látky v tom teď, co tenkrát nebyly. Hliník a tyhle věci. Ano, protože dneska se to používá jako veliký stabilizátor, aby to dlouho vydrželo. Tenkrát si vzpomínám, že ty očkovací látky měly velmi malou životnost. Ano, jako trvanlivost. To znamená, že tam nebyly takovýto svinstva, který jsou tam dnes. No, bohužel, no. Tak. Tak, já teď mám něco, co není úplně perlička, ale já bych jenom si dovolil přečíst jeden e-mail, který jsem dostal a který bych poprosil mě neposílat. Ano. Večer po absolutní meditace jsem zažil zážitek, když jsem začal usínat, něco prošlo zdí, zalehlo mě a začalo svírat hrdlo. Vykřikl jsem, zážitek zmizel. Celé to trvalo 2 vteřiny. Prosím váš názor, co to je? Předem díky za odpověď R. Jo. Ano. Já skutečně nejsem jasnovidnej. Mně takovýhle mailů chodí více. Já nechci být nezdvořilý, tak prostě aspoň se snažím odpovídat, že prostě tyhle věci neumím na dálku vůbec. A bohužel, ale tím někdy ztrácím čas a pak dojde k tomu, že musím třeba odmítnout lidi, kteří jsou na tom špatně kvůli nějakému přísedlíkovi. A samozřejmě teda plně se přiznávám, že nemám chuť na to, když se někdo podepíše R. A z mailové adresy vůbec žádné jméno neplynulo. No, on to může být taky různý provokatér a pak to bude někde roznášet po různých sítích, že jo, že tě napsal takovouhle blbost a že jsi mu odpověděl ještě větší a rozumíš, jo, to jsou ti lidé, kteří to takto zkouší, kteří se snaží takto člověka znemožnit. Ono, někdy jsem se s tím setkal, že to byli slušní lidi a už jsem na tohle téma tady brečel mnohokrát, že jo, že někdo mi napíše, já mu odpovím a on za půl roku už se podepíše jenom křestním nebo dokonce jenom to R, protože my už jsme si přece psali, tak já už v rámci těch, já nevím, kolik dostávám mailů, 3000 nebo 5000 ročně, takže si musím to jméno pamatovat, když už se známe, když jsme se jednou psali. Že? No nic, jasně. Ale jako já prostě nevím, já to považuji vložně za nezdvořilé podepsat CR. Tak potom řík už jenom v krátkosti, protože to stále ubývá, nějaké organizační věci. 4denní seminář v Slovenském ráji ve dnech 22.8. až 25.8. Pěkně se to zaplňuje, takže už možná tam za chvíli nebude volné místo, ale ono se to dá nějak zajistit i v blízkém okolí. Bližší informace na Podkalise, potom ve středu 7. setkání v Praze, v Chodově, všechno je na mých stránkách, 30. a 31.
8. a 1. 9. se bude konat celé publikové setkání ve Sluneční zátoce. V pátek by se tam měla konat akce, o které ještě příště promluvím, až o této akci dostanu více informací. Opět připomínám týdenní semináře v Chorvatsku, zejména teda ten první termín je, předpokládám, že zase nemám delší dobu zprávy, je volnější. Od 7.9. do 15.9. a druhý seminář je od 13.9. do 22.9. A ještě bych chtěl jednou připomenout, že audioknihu Umění žít a milovat je možné si již stáhnout. Informace na hlavní stránce mého webu, kde se proklikáte ke všemu. Ano. Tak. Takže teďko to mám, takže písnička? Dali písničku. Mm-hmm. Pak přejdu k hlavním tématu. Výborně. Takže pohled na dno duše, nevím, jestli to tady někdy nebylo v poslední době, ale myslím, že ne, Míro, že, tato písnička? Ne, pohled nebyla to určitě další dobu. Tak, výborně. Takže jedem a vy se soustřeďte i na stereogram, který vám tam samozřejmě jako vždy pustím. Pište mi potom na mail, co tam jste z toho vyluštili. Co nového mi zas přinese,
možná poslední má přání, poznat, že vše je božská recese, božská recese. Posloucháte Svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás, prostor pro vás, prostor pro vás. Tak, po pěkné písnice. Ano, Míro, opravdu to asi už dlouho nebyla, tato písnička, nebo já ji skoro ani neznám, představ si to. Takže to bylo opravdu, opravdu málo kdy. Musím se polepšit. Já si polepšit. Teda ještě trochu pamatuju. Tak, fajn. Dnešní téma, teda, kterým teď začneš, je komplexní přístup k léčení, ke zdraví a k životu. Ještě bych chtěl podotknout, že asi 6 nebo 7 lidí reagovalo na ten obrázek, který tu byl, a ku podivu všichni odpověděli správně. Jste dobří prostě, jste dobří, super. Příště zase. Takže Míro, prosím. Určitým impulzem k tomuto textu byly dva druhy informací, které ke mně jakousi souhrou dějů, mohl bych říct si náhod, připutovaly. Jeden soubor informací se týkal vhodnosti potravin pro zdraví konkrétního člověka a jeden energetizování vody a zázračných účinků této energetizované vody. Oběma přednáškám se měly jisté výhrady, ale uváděné principy plně uznávám. Proč však tyto informace byly podnětem k následujícímu textu? V obou případech byla tendence k absolutizování uvedené metody jako prvku důležitého pro zdraví člověka. Jedna z informací byla, že je nutné si nejprve upravit složení stravy a pak se následně může odvést přisedlík, a nebo že přisedlík se ke zdravému tělu vůbec nedostane. Podle mého názoru je zřejmé, že pokud je přisedlíkem osoba, která byla za života notorický alkoholik, pak je pravděpodobné, že se nositel k výživovému odborníku vůbec nedostaví. Uvedl jsem dva příklady, ale existuje jistě mnoho dalších oblastí, jejichž propagátoři budou s přesvědčením tvrdit, že právě ta jejich metoda či oblast působení je tou základní či dokonce jedinou vhodnou pro úspěšné uzdravení či případně dokonce pro zdravý život. Já vím, že na tohle téma jsem zde mluvil poměrně častěji, protože tam se jedná o to, že se tato věc vyskytuje i u mnoha takzvaně těch alternativních vědců a podobně, kteří většinou jsou omezeni v té své oblasti a mají pocit, že to je ta hlavní oblast a nevnímají ani pokrok třeba v těch vedlejších oblastí. Jo. Takže si vůbec nevšimnou, takže se děje běžně to, že někdo řekne třeba, že objevil, to je ten klasický případ, kdy někdo objeví nějaké starobylé vykopávky, nebo starobylé artefakty, nebo pyramidu a prohlásí, že je dokonce ještě asi o 1000 let starší, nebo každopádně, že je starší než pyramidy v Gize, ale uvažuje, že pyramidy v Gize byly postaveny v tom období, co uvádí ty klasičtí historici a archeologové. Že? Takže to je právě to, že to zaujetí tím vlastním, tou vlastní oblastí, tak potom zabraňuje to tomu, aby tyto lidé byli schopni vnímat i ty ostatní věci. Podle mého názoru je optimální komplexní přístup s tím, že v konkrétním bodě života
může být prioritní jedna metoda a v jiném bodě života opět metoda jiná. Já myslím, neřekl jsem v bodě života, myslel jsem v bodě života teda. Jasně. Určitě, ale člověk taky dělá v životě boty tak, až tak nesmyslně. Určitě ale nelze vyloučit ani tu možnost, že pro konkrétního člověka některá z metod není vhodná nikdy a dokonce se obávám, že některé metody nejsou vhodné nikdy pro nikoho. Nelze opomíjet rovněž důležitou věc, a to vhodnost nebo výběr konkrétního realizátora určité metody pro konkrétního člověka, či dokonce pro kteréhokoliv člověka. Upozorňuji vzhledem k relativně mnoha zkušenostem na problematičnost až nebezpečnost některých rituálů a zasvěcení s jejich nepříznivými následky, se měl možnost se vícekrát seznámit. Důvěřivost některých lidí při realizaci různých až hrůzných rituálů, které byly těmito důvěřivci prováděny jen na základě doporučení v podstatě neznámých lidí, je někdy až fascinující. I na internetu najdeme mnoho zaručeně zabírajících rituálů, aniž bychom měli sebemenší představu, co s konkrétním rituálem může být spojeno a jaké škody můžeme napáchat na vlastním zdraví nebo na zdraví blízkých. Já chápu do určité míry, že zoufalí lidé konají zoufalé činy. To je prostě pochopitelné, protože zejména těch v případech, kdy lidé mají dlouhodobé životní a zdravotní potíže a nepomáhají nikdo, nic, léčitelé, lékaři, tak jsou prostě ochotní udělat cokoliv. Ale velká míra opatrnosti je podle mě vždy na místě. To samé se týká i různých druhů zasvěcení. Někdy mě to připadá, jako když někteří lidé napřed skočí a pak teprve otevírají oči, aby se podívali, kam skočili. Někteří je dokonce otevírají až po nepříliš příjemném dopadu. To jsou zkušenosti, které jsem bohužel v posledních pár letech nazbíral. Já tím nechci v žádném případě odradit od všech rituálů či zasvěcení, ale jen nabádám k patřičné míře opatrnosti a k předchozímu podrobnějšímu zjištění si informací a jejich vyhodnocení s ohledem na vhodnost pro sebe a vhodnost člověka, který rituál provádí nebo doporučuje, nebo toho, kdo provádí zasvěcení. Ostatně ono se to týká jako všech oblastí toho takzvaného duchovna, všech seminářů a podobných akcí a léčení a podobně. Ale u těch rituálů a zasvěcení, kdy ty lidé v mnoha případech ani netuší, jaký ten rituál má původ, jestli to není černá magie, nebo co to je. Je to zvláštní, jak se k tomu lidé propůjčují. Na tom je zajímavý i ten přístup, že lidé do určité míry jako věří, že ten rituál by mohl něčemu napomoct. To znamená, že se na to dívají jako, že to ty mentální energie, že by jako mohly ovlivňovat tuhle realitu, ale nepřikládají tomu zdaleka takovou vážnost jako k nějakému materiálnímu skutku. Protože kdyby mě řekl někdo skoč a nedívej se, co tam je dole, tak by to určitě neudělali. Mm-hmm. Ale když jim někdo udělej ten rituál, o kterém nic nevíš, tak ho udělej. A přitom, když mu někdo řekne skoč, tak pod tím může být metrová hloubka a když mu řekne udělej ten rituál, tak to může mít doživotní následky. Mm-hmm. A taky mívá někdy.
a bohužel ne, a bohužel někdy nejen pro toho vlastního člověka, ale i pro některé lidi blízké. Jenomže to je stále bohužel tato společnost na to mentální působení. Jo, nevěří, ta černá magie je spíš záležitost hororů, nějakých sci-fi filmů nebo takových, jak se tomu říká, to fantasy, jo, ty pohádky z kouzly a meči. Jo. Ano. Tak to prostě mají to spíš v téhle oblasti a tak to jdou jako vyzkoušet, ale netuší, jak všechny tyhle věci dokážou až neuvěřitelným způsobem fungovat. A máš nějakou, teda já vím, že možná řekneš určitě nějakou radu v dalším pokračování dnešního pořadu, anebo Tak ta rada... Rada jako být opatrný, samozřejmě to je logický, ale teď jde o to, že každý tu opatrnost bere trochu jinak a někdo už ty všechny říká... Každopádně by si člověk měl prověřit o to, o jaký rituál se jedná. Ne přijít k vědmě, protože to většinou doporučují vědmy, ale netvrdím, že i mágové něco takového řeknou. A zjít, co je podklad toho rituálu? Jak to funguje? A ne říct, udělej tohle, jo. Vykonej tohle, tamto posyp solí sebe, nebo tohle probodni špendlíkem, jo. A kromě toho by si měli být vědomi toho, že se skutečně může jednat o černou magii. To znamená, že prostě mohou schytat ten takzvaně zpětný magický odraz. Protože ty rituály skutečně někdy neslouží jenom k tomu si pomoci, ale i někoho od něčím odradit, nebo dokonce ublížit, někoho se zbavit, nemyslím fyzicky, jo, jako připravit o život. No a to je prostě klasická černá magie. Mm-hmm. Já potom ještě o tom, tady ještě je takový jeden příklad, ještě v té další části bude. A je to opravdu nedostatek poznání. Vyžádat si důkladnou referenci o tom, kdo mi ten jako doporučuje, jestli s ním má někdo zkušenosti, jestli už některý doporučeném ty rituály prováděl, jaké byly výsledky. I když i to je velký problém, protože když vykonávám černou magii, tak ten zpětný vok, to nedostanu facku za 10 vteřin. Ano. U facku dostanu za 10 let. A pak se budu ještě mluvit o tom, jaká je to nespravedlnost osudu. Mm-hmm. Že mě život fackuje a nemá k tomu důvod. Že? Ano. To je to spousta věcí, ale já si myslím, že to je prostě tou hodně materialisticky orientovanou naší společností, která tomu nepřikládá takový význam. Takže ty lidi říkají, no hele, já to vyzkouším, co se může stát. A ono se může stát. A to je ten nedostatek poznání, no, prostě to. Je to přesně ono. To je, jak říkáš, a já to taky říkám pořád, no, bohužel sami se tomu nevyhneme, Míro, vid kolikrát, ale aby do toho šel někdo takhle kolikrát, prostě takhle přímo, bezmyšlenkovitě, no, tak to je potom bohužel jejich já problém. Já jenom upozorňuji na svoji definici černé magie, neříkám, že to je obecná definice, ale podle mě, pokud mentálně ovlivňuji realitu, tuto 3D realitu, tak, že omezuji svobodnou vůli jiného člověka, je to černá magie. Jasný. A tam se to vrací. Tam prostě se to vrátí. Že? No, ono to bývá v těch partnerských vztazích a takový to. No. No, když tě někdo chce třeba, já nevím, řeknu to úplně natvrdo, zapíchnout a ty omezíš jeho svobodnou vůli, že tě, no, že to, tak co myslíš? Ne, tak to asi není. No, i takový extrém by se nechal říct, jo, protože, no, tak to je něco jiného, že, jasný, rozumím. Ne, to obrana. To je obrana, ano. Ne, rozdíl boj a obrana, to lidi velmi často právě si pletou. Boj s obranou, ano. Obrana je něco, co dělám proto, abych sám jaksi přežil, abych sám nebyl nějak z toho
prostě perzekován nebo cokoliv jiného. A boj je to, když aktivně dělám něco proti něčemu jinému. To je boj. Ano, aktivně dělám něco, co není dobré pro ty ostatní a jenom pro mě třeba, nebo já nevím. To je boj. Ano. Obrana je, když se bráním tomu, když na mě někdo útočí. A to je sakra rozdíl. Jo, to říkám proto, že víme to, jak je to s tím dobrem a zlem. Ale to už jsme zase bychom šli k jinému tématu. Míro, promiň, že jsem do toho takhle vstoupil. Tak, co vše si představit pod komplexním přístupem k léčení, ke zdraví a k životu? Zřejmě nejúplnější odpovědí by bylo, že vše, ale obávám se, že tato odpověď by asi posluchače a diváky příliš neuspokojila. Mm-hmm. Že vše, ale bohužel je to tak. Zřejmě nejúplnější odpovědí by bylo, že vše. Podstatně jednodušší je odpověď na otázku, co není komplexním přístupem. Tím bývá, a je to velmi častý případ, jednostranný důraz na některý aspekt takzvaného zdravého životního stylu. Obvykle se jedná o zaměření na příjem zdravých potravin, bohužel často ještě zúžený na to, které potřebné látky obsahují a které škodlivé látky neobsahují. Ovšem výjimkou nejsou ani lidé, kteří jsou přesvědčeni, že materiální svět není pro ně podstatný, že svým vědomím lze vše plně ovlivnit ke svému prospěchu. Pokud se vrátím k pozitivnímu přístupu léčení v jeho komplexnosti, tak není úplný nesmysl tvrdit, že záleží na všem, na všech aspektech, které tvoří lidskou bytost jako celek. Každá naše aktivita, ať už čin, dokonce i myšlenka, mají vliv na náš život a na naše zdraví, buď v kladném, neutrálním nebo záporném. Je až neuvěřitelné, jak málo lidí si uvědomuje či připouští, jak jejich negativní myšlenky a emoce silně ovlivňují jejich životy a zdraví. A bohužel i někdy životy a zdraví blízkých. Tímž nemyslím to, že někdo někoho chce zabít. Myslím negativní myšlenky a emoce bez vlastního činu agresivního. Z tohoto úhlu pohledu by se zřejmě dalo formulovat nejobecnější doporučení jako neustálá bdělost a koncentrace na to, co právě činím či na co právě myslím. Samozřejmě za předpokladu předchozího určitého poznání. Velmi důležitá je také skutečnost, že každá lidská bytost je zcela specifická a proto pro každou lidskou bytost platí jiný přístup k léčení zdraví a životu. Na to nelze nikdy zapomínat, protože dvě lidské bytosti stejné rasy, národnosti, pohlaví a místa pobytu, či dokonce stejné rodiny, se mohou ve svých charakteristikách natolik lišit, že nebude vhodné získané zkušenosti jednoho z nich aplikovat na toho druhého. To, co se děje bohužel velmi často a mnohdy se to týká vztahu rodičů k dětem. Například zimomřivá matka dokáže svému dítěti docela strpčovat život jeho neustálým oblékáním do nepřiměřeně teplých oděvů, popřípadě nepřiměřené teploty v místnosti, které obývají a schoulostivě do. Nepříjemná životní zkušenost rodičů rovněž dokáže zkomplikovat život jejich dětem. To jsou takové ty klasické ukázky, kdy rodič zažije něco negativního ve svém třeba dětství a teďko
se snaží zabránit tomu, aby dítě něco podobného prožilo, ačkoliv by třeba pro ně to vůbec nebylo nepříjemné, anebo by mu to dokonce pomohlo ve vývoji a byla by to pro něj životní škola. Velmi zjednodušeně by se komplexní přístup dal rozdělit na dvě části. A to na část materiální a část spirituální. Nepřesnost spočívá zejména v tom, že se vzájemně natolik ovlivňují, že je problematické je od sebe nějak striktně oddělit. Zjednodušeně by se to také dalo označit jako péči o tělo a péči o duši. V žádném případě není mým cílem ani úmyslem vytvořit zde jakýsi kompletní výčet všech činností, případně nečinností, protože v tomto rozsahu to ani není možné. Základním smyslem textu je důraz na komplexní přístup bez jednostranného zaměření se pouze na jednu část zdravého životního stylu. Proto se v následujícím textu zaměřím spíše na jednotlivé věci, u kterých mám pocit, že bývají opomíjeny zejména z pohledu oficiální vědy, ale částečně i z pohledu některých alternativních názorů. I když i pohled oficiální vědy je také dost problematický, protože se stále mění a někdy je těžké se vyznat v tom, co oficiální věda zrovna uznává za zdravé či nezdravé potraviny. Ano. To je klasická ukázka. Rostlinné tuky, vajíčka, ano. Cholesterol. Jo, to, takže ono, kolikrát už jsme zažili pravý opak. Změny. No jo, no. Dobrá. Já říkám, tady je opravdu, protože ono to není jednoduché mít ten komplexní přístup, myslím, z pohledu nějakého toho badatele, byť alternativního, které chce předložit, protože aby byl dostatečně odborně erudován, tak musí studovat hlavně tu svoji oblast. Ale to nebezpečí tam vzniká, když si ten člověk, který se nesnaží si sám dobrovolně jako z vlastní snahu získat co nejkomplexnější přístup, přečte určitou knihu nebo poslechne určitou přednášku a řekne si, to je ono. A teď se vrhne tímto směrem, ale to by nevadilo. Ale on v tom okamžiku na vedlejší kolej postaví ty další podle mě nutné činnosti, aktivity, popřípadně nečinnosti a neaktivity, aby ten jeho přístup byl co nejkomplexnější. A myslím si, že snad ani není nutné zdůrazňovat vhodnost toho komplexního přístupu. Ano. Což lékaři taky prakticky opomíjejí naprosto, protože se zaměří vždycky na jednu věc taky a komplexnost je absolutně nezajímá, bych řekl teda. Nebo Míro myslí, že jo, současní teda lékaři? No, tak já nevím asi, co zahrnout všechno pod pojem lékař, ale samozřejmě jsou. Ale lékaři mají samozřejmě, myslím teda ty, jak bych to řekl, ty lékaři hlavního proudu. Mainstreamový. No jo, když já právě... On se říká školská medicína, ne? To, co se naučí ve škole, no, tak se mu říká školská. No, ale ty lékaři toho hlavního proudu, oni mají zásadní jeden problém, že jo? Samozřejmě pomíním, že jsou zaměřeni na určitou oblast, kterou jako preferujou, ale no. Oni vynechávají 50%, že jo? Protože jsou to specialisti, to, na to se chtěl právě... Ne, to se nejedná, jsou specialisti. Ale oni vynechají 50% té reality, protože oni mají tu pouze tu materiální realitu. Mm-hmm. Jo. Jo, takhle. Vědomí, to možnost ovlivňování vědomím v podstatě principiálně... Neuznávají. Jako, no,
v podstatě by se možná říct, ani nevnímají, oni o tom asi slyšeli, ale to je prostě, když přece dám prášek, tak to musí fungovat, jak na to může mít nějaký vědomí, nějaký vliv. Že jo? To, zase se to samozřejmě netýká mnoho lékařů, už se taky dostalo i na druhou stranu barikády a mnoho lékařů, já ty lékaře takové znám, dokonce využívají své mimosmyslové schopnosti pro stanovení diagnózy, ale samozřejmě ještě k tomu učinějí ty úkony obvyklé, protože musí, protože nemůžou, když někdo vstoupí do ordinace, tak podle toho, protože toho jsou schopni, mají tu schopnost si toho člověka načíst a vědí, co mu je v tom okamžiku, znají diagnózu. No ale přece nemůžou se ani neslíkejte, já už vám to píšu, jo. Ne, musí s ním udělat rentgen, sono nebo něco takového. Jasně. Je v mnoha případech daleko přesnější, protože ten rentgen, to sono nemůže nikdy objevit to, co je schopen objevit ten člověk velmi senzibilní. Nemůže objevit i duchovní věci, rentgen nebo sono, že? Může být maximálně ty materiální. Ale já jsem chtěl říct, že ještě problém jsou to fakt většinou specialistí a ty ještě z těch 50% si vyberou, já nevím, 5% nebo i mín a jenom tam se zaměří, ano. A to už je největší průšvih. Já říkám, že velký problém v současné době je ta specializace. Oni říkají, mnoho odborníků říká, že to jinak nejde, že ty věci jsou tak rozsáhlý a tak komplexní, že tak složité především, že prostě se musí specializovat lidi, aby to obsáhli celý, ale to zase neobsáhnou celý. Že? Naopak se specializují na určité věci a bohužel, když potom tam přijde někdo pro radu, tak jaksi to nefunguje vůbec. Komplexnosti, co nemají společného. Já k tomuhle, co říkáš, mám akorát drobnou výhradu, v tom, že si myslím, že to zase není až tak typické pouze pro lékaře. Taky, ale bohužel je to taky i v oblasti mnoha těch léčitelů, jo, kteří jsou také specialisti v tom jednom. Ano. Proto, jak jsem tady už, nevím, jak je to dlouho, myslím, že to bylo v pořadu na SVCS, řekl, že si myslím samozřejmě, že by bylo naprosto ideální, aby prostě se sešli spolupracující, aby tam byl jeden senzibil, který určí diagnózu a pak na základě té diagnózy to bude přiděleno tomu specialistovi, protože někdy někdo má někde záněty achilovku, oni mu léčí achilovku, ale problém je v tom, že potřebuje vytrhnout zuby. Takže no tak je to dneska postavený svým způsobem ten systém zdravotní, že jdou k tomu, jak se jmenuje, k tomu obvoďákovi nebo to, a ten je potom posílá k specialistům. Jenomže to je přesně jak říkáš, no, ten obvoďák sice je možná na to komplexní léčení nejlepší, ale pošle ke specialistům a tam, když se netrefí tento, no tak ten specialista už prostě potom si on nepustí toho dobrého pacienta, že jo, ten ho potom drží zuby, nechty a to tam člověk musí chodit na 1000 kontrol a ježiš, to je hrozný. Jo, nemusí. Tak, no nemusí, ale systém to tak vyžaduje. No. Ale jak jsi říkal, úplně něco jiného. Ano, systém to tak vyžaduje, ale jak jsi říkal, ano, to opravdu ten problém ty specializace zdaleka neplatí pouze pro lékařství. To je ve všem, ve všech oberech je ten ohromný problém. Platí bohužel často dost i pro ty léčitele. No. Ano, pro ty léčitele taky. Když se specializují na určitou metodu a když k ním někdo přijde, tak ho léčí tou jedinou metodou, kterou umějí. To je ono, no. Nakonec, já se z toho ani nevyjímám, že jo, ale já se nepovažu za léčitele, ale já nic neléčím. Já umím odvést přísedlíka a rozptýlit parazita, nebo parazitskou kvazibytost a nic jiného nedělám, protože to neumím. Ano. Takže když tam není parazit, ani přísedlík, říkám, nejsou, že jo. Musíte bohužel se obrátit někam jinam. Jasný, rozumím. Ano, je to asi nejlepší, protože opravdu jeden léčí, já nevím, virgulí, druhý,
Já nevím, čím to tadyhle, já fakt ne, nevím. No to jsou ty SRT metody, jo, a konstelace rodinné, mm-hmm, a Van Brain metod, kinezologie a tak, ono jich je... Je to mraky, no, ale problém je, že... Někdo, a já nevím, ty rejky a co to ještě bylo. A to oni každý vymyšlí, a teďko jsou vymýšlej kvantové metody léčení. To rekonektivní, že? Reconnection a podobně. Mm-hmm. Jo, takže ono, oni si vždycky něco vymyslí a tvrdí, že to je přesně ono, to lečí všechno. Ono, no. To je právě ten problém a navíc mezi těmito lidmi, kteří opravdu by byli schopni pomoci, tak vzniká velká řevnivost kolikrát. Jo? Jeden říká, ten druhej to dělá blbě, přijď sem a tak dále, a když to nepomůže, tak zase. No, to je takový fakt, to je problém. Že ani tito lidé se nedomluví zdaleka. Možná jsou na tom ještě hůř, než ti obyčejní doktoři. Když je to konkurence, co by se domluvali. Právě, no. To je zase problém konkurence, už jsme u toho, že jo. Spolupráce je potřeba. Ještě jsme neříkali, nemluvili homeopatii a ano. Aromaterapii a akupunktuře a akupresuře. No, vida. A masáže různý a tak, takže ono je toho opravdu hodně, ale... Problém je, že by tady měl být vždycky na začátku některý senzibil, který by stanovil diagnózu. No jo, ale to je ten problém, že? Já si myslím, že takový lidé tady jsou, jo? Kteří to umějí. No a ty by o ty ostatní sežrali, ty to znáš. Ne, to ne. No. On by stanovil diagnózu a určil, která z těch metod je na problémy tohoto člověka nejvhodnější. Tak a teď si představ, kdyby se netrefil. A nebo kdyby to ten člověk, ke kterému pošle, by to neuměl. Tak kdo by to nakonec odskákal? On by neučil To by muselo mít... učoval druh léčení. Ano, já tě rozumím, ano, přesně tak. Ale už je to by byl problém. Já ti říkám, to by muselo být v rámci spolupráce, nikoli v konkurence. To mluvím, že by to bylo v rámci spolupráce. No, no, no. Že by právě museli spolupracovat. No. A samozřejmě netvrdím, že by tím odborníkem nemohl být normální lékař. Jo? Ano. Protože některé věci prostě, když má člověk angínu, tak... Možná, že na to je opravdu nejvhodnější to v určité fázi to antibiotiku, že jo? Určitě. Jenomže to by nesměla být konkurence a to by nesměla být placení právě těma zdravotníma pojišťovnama, že jo? Protože oni by takové to... Ne, tak já vůbec nepředpokládám, no. Že by to mohlo být za současné situace. Tak, to jsem chtěl slyšet, ano. To už je přesně ono, protože za současné situace to prostě nelze. A proto jsou i ty problémy mezi těma léčitelama kolikrát. Ta řevnivost a ta konkurence. Hele, tady píše posluchačka Hana, když jste mluvili o očkování, po tetanovce jsem se dávala dohromady rok a například schopnost vidět ty obrázky, které tam dávám, se musela znovu natrénovat. Plus i jiné schopnosti. Představ si tohle. Takže vidíš to, k čemu jsou dobrý i tak nesmyslná věc relativně, jako jsou ty stereoskopické obrázky. Vidíš to, s čím je to možné to všechno spojit? Tak ono to není nesmyslná věc, to je relativně, třetího oka. To, říkám relativně, ano. Tak relativně. Z pohledu někoho, kdo tomu nerozumí, to může být nesmyslné. Ano. Já děkuji za tento mail nebo Skype, který mi tady Hana poslala, protože to je opravdu dobrý spojení, jo? Že jak někdo má takovéto možnosti. Tak třeba když někdo, a to samozřejmě může fungovat i nejenom po tetanovce, ale i po jiných takovéto věci, ale když to člověk nedělá nikdy to neskouší, takovéto obrázky, tak ani neví, že určité schopnosti mu jaksi přestaly pracovat. Jo? Že je nemá najednou z ničeho nic. A třeba zrovna potom očkování. A nebo po antibiotikách, a nebo co já vím, ale to je konkrétní to. No takže nevím, jak to dál komentovat, ale určitě se mi to moc líbí, že tady se ohledala jistá souvislost. Děkuji, Haně. Já bych teďko poprosil o písničku. Dáme jednu písničku, ano, o tentokrát od Míry Dlouhýho, tam jsem připravil tady jednu, ta se jmenuje Neplakej, takže je to tam šoupnem a nevím, jestli tam dám ještě nějaký ten obrázek. Uvidíme, jestli tady něco najdu. Takže jedem.
vzniká, to je zvláštní prožitkem. Světů se to týká a pak končí zvykem. Už váče a vzoryka se malý šuríček. Tak, písničku od Míry Dlouhýho, našeho dvorního skladatele, který pro nás hodně skládá, jste právě slyšeli. A my to máme opět Míru posilněný o malou svačinku Mírovit. Bylo třeba zapít a trochu zakousnout, to je jasné. A pokračujeme dál v tématu komplexní přístup k léčení, ke zdraví, a též k životu, především teda k životu samozřejmě. Tak můžeš. Tak, teďko se budeme věnovat té materiální oblasti. Když pomineme takové všeobecně známé nezdravé potraviny, jako jsou například geneticky modifikované potraviny, chemicky ošetřené, či jinak zcela nezdravě upravené potraviny, tak za základní prvek považuji vhodnost potraviny pro konkrétního člověka. Také znám případ, kdy matka svému dítěti nedávala nepochybně zdravou potravinu se zdůvodněním, že když byla malá, tak jí po ní nebylo dobře. Konkrétní příklad ze života. Ano. Určitě je vhodné si vytestovat vhodnost konkrétních potravin pro svou vlastní osobu. Těch způsobů je více, například pomocí kyvadla, vnímáním energie potraviny, po případě požádáním někoho,
kdo tyto schopnosti má nebo je dokonce nabízí jako službu. Samozřejmě i tato metoda má svá omezení, protože když si vytestujeme, že pro nás jsou ideální potravinou například jahody, tak nepochybně bude velký rozdíl mezi jahodou utrženou na zahrádce a jahodou v zimě přivezenou ze Španělska. Vhodnost konkrétní potraviny pro konkrétního člověka je dle mého názoru mnohem důležitější než obecný oficiální názor na její zdravý prospěšnost té konkrétní potraviny. Přestože se tomu budu věnovat více až v dalších částech, považuji za dobré už v této části upozornit, že naše vědomí je schopno eliminovat potenciální škodlivost někdy až neuvěřitelným způsobem, což ovšem nemíním jako návod k tomu, abychom zcela opomněli vhodnost konkrétních potravin pro naše těla. Já už jsem to tady o tom mluvil určitě několikrát, že znám muže, který v 89 umřel v podstatě zdrav a přitom celý život měl nejraději busty s rohlíkama a jet je tak 3x-4x týdně, že? Jasně. Ale chutnali mu, tak by pro něj byli zdraví. Říká se, co chutná, já bych, to neškodí. Samozřejmě na to by mi mohl někdo nabítnout, ale kdyby je nejet, mohl to být do 95. To mohl. Ale na druhou stranu je otázka, jestli potom takový život stojí za to. No? Tak, přesně tak. Ano, především kvalita. Je smyslem života žít tak, abych byl zdravý, nebo být zdravý tak, abych žil, že jo? To je vždycky... Ano, ano. Možná, ale já jsem se chtěl zeptat, ty jsi mluvil o té vhodnosti potravin, to je asi dost těžké zjistit tak nějak, co je pro každého nejvhodnější potravina, nebo který potraviny by měl jíst, který ne. Podle čeho to rozeznat, Míro, nejlépe? Já jsem o tom teďko mluvil, to se... Já vím, ale ještě jako to rozveď víc. No tak jsou na to různé schopnosti testování, že jo? No. Někdo použije kyvadlo. No a když kyvadlo nemá nebo nepoužívá, jak běžný člověk, který si usmyslí, že by to chtěl nějak, přitom žádné tyto metody nepoužívá, jestli je něco jiného, co by ho mohlo nějak... Já chci pořád tě... Nechci říct donutit, ale k tomu, aby si řekl, přece ta chuť každého člověka určuje to, co by ten člověk asi měl jíst, co by po něj bylo vhodné, protože ta chuť je asi ta zpětná vazba. Ne, když mi něco chutná, tak to asi pro mě je vhodné. Já se omlouvám, ale asi použiju ten výraz, ale když my už jsme sparchantělí, jo, to se snad jinak nedá říct. Jo. To je druhá věc. Nepochybně. Jako v mnoha dobách to lidstvo, které žilo přírodním způsobem života, prostě jim ty chutě říkali, co je pro ně vhodný. Ano. Ale u nás už ne, protože všechno je přesolený, přeslazený. My už jsme natolik jako odvykli tomu přirozenému vnímání té přírody a těch jejich darů, že to bohužel už u nás nefunguje. Ale ta chuť přece jenom pořád funguje, že? Tak proč mám někdy na něco chuť, i když už jsem úplně zprznělý, jak si říká, ano, ty chuť už neberu. Přesto mám na něco chuť, tak je to to, co bych zrovna mi mělo prostě pomoci, nebo ne? Jo, někdy se to stává, no. Nevím, pak je pro mě asi nejzdravější makovej koláč, no. No, to máš rád, jo, ty, jako osobně. Jo. No tak vidíš, no, tak proč ne? No, obávám se. Potřebuješ mák víc, no. Obávám se, kdybych ho je tak často, jak mě chutná, tak by to asi nebylo prospěšný mému zdraví. No ví, no. Ne, tak já už jsem o tom mluvil několikrát, že já používám tu metodu, že prostě... se snažím si co nejvíce rozšířit vědomí a pak ty jednotlivé potraviny ochutnávám.
Ano, pak ano. To prostě cítím. To je pravda, no. Ano. Je to se právě člověk dostane mimo to zkažení, které, ke kterému došlo tou současnou civilizací, tím nemyslím jenom posledních, já nevím, 30-50 let, ale posledních 200-300 let, možná 500. Mm-hmm. Jo? Takže tím se člověk tím rozšířeným vědomím toto eliminuje a pak opravdu to cítí. Jo? To říkám, doporučuji to, už to po několikáté si vyzkoušet i cítit tu energii. Jo? Ten, když si rozšíříte vědomí, tak potom si vzít něco, co je dobré, třeba i ten makový koláč, a pak vzít, pak si k tomu vzít tu jahodu, já nevím, před 2 hodiny utrženou na tom, na té zahrádce, nebo čerstvé jabko. No, to je takový rozdíl v těch energiích, že to prostě, tam to je výbuch energie, tam to je dobrý všechno, takový příjemný příjem, ale tam to je úplně energetický výbuch. Takže tam to člověk cítí jako perfektně. Ale jinak jsou samozřejmě, jsou tady odborníci, kteří vám teda nabídnou, že za určitý poplatek vám vytestují ty potraviny, které jsou konkrétně pro vás vhodné. Ano, to jsem taky právě chtěl zmínit teď, že mnoho lidí nebo odborníků, možná neodborníků, nevím, ale ty, kteří se tím zabývají, tak říkají, že to je především podle znamení, že... Ne, to ne, to já myslím, to jsou úplně jiní odborníci. Ty testují konkrétní, no ano, to je to... Konkrétní... Podle znamení to si můžu přečíst, že jo, to nemusím. Mm-hmm. Ale to jsou tam, člověk přijde a oni ho přímo testují přikládáním na určité body na tělo některých potravin a podobně. Já bych třeba mohl jmenovat i konkrétní jména, ale protože s tím člověkem jsem nemluvil, nevím, jestli toho nemá nad hlavu, jako kdyby mě někdy na nějakém vysílači propagoval jako odvaděče přísedlíku, tak by byl hrubě proti tomu, jo, takže třeba nemůžu, jako nechci konkrétně jmenovat, když nevím, jestli by to bylo vhodné. Ale jsou tyhle ty lidi, ale jako samozřejmě na internetu si člověk najde cokoliv, kromě toho, že to bylo i na svobodné vysílači. Ano, přesně tak. Takový pořad. Dobře. Tak jo, tak pokračuj dál, prosím. Možná, že následující myšlenkou nabourám většinu toho, co jsem doposud řekl a ještě řeknu, ale podle mého názoru není smyslem života žít zdravě, ale žít šťastně. To se samozřejmě nevylučuje, ale abych v životě obětoval vše, co mám rád, a nemyslím tím v tomto případě jídlo, jen proto, abych byl zdravý, tak v tom osobně smysl nevidím. Samozřejmě zdraví je do značné míry podmínkou štěstí. Na druhé straně je rovněž problematické, zda lidé, kteří vše obětují svému zdraví a nejsou šťastní, mohou být dlouhodobě zdraví. Obávám se, že ne, protože to vnitřní vyladění je rozhodující. Pokud někdo obětuje veškeré své stravování tomu, aby jedl pouze zdravě a ještě mu to ke všemu vůbec nechutná, nemyslím si, že by to sloužilo ke zdraví. To je pravda. Přesně, souhlasím. Já jsem přesvědčen, že jsou zdravější ty lidi, co jedí takzvaně nezdravé věci a jedí je s chutí a s tím, že jim to prospěje. Tak, to je to, o čem jsem chtěl mluvit, dobře. To jsi chtěl slyšet. To jsem chtěl slyšet. No. Protože to tak děláš. Ano, to tak dělám opravdu. No, občas se snažím teda něco jako to, ale moc dlouho mi to nikdy nevydrží. Já nevím, jak je to možné. No. Ne, tak já zase nechci nějak paušalizovat, ale ono spousta věcí, které jsou zdraví, jsou i dobrý. Tak je nebo, to možné, nebo mě chutnají, abych neřekl, abych tak to nezobecňoval. No. Ale taková brokolice, to je skvělá věc. No, já jsem ji objevil relativně nedávno, před teda, já nevím, 6, 7 nebo možná 8 lety. Ale já si vždycky pochutnám, že jo. Pomíním takové věci, jako jsou jahody, maliny, že to jsou takové věci, které jako možná chutnají většině lidí, ale
Další opomíjenou věcí je energie potravin, a to zejména energie upravovaných potravin, což však je kromě syrové ovoce či zeleniny převážná většina našich potravin, naší stravy. Jak jsou potraviny zpracovávány, z čeho jsou zpracovávány, kdo konkrétní jídlo připravuje a jakou má náladu, zda do jídla vkládá pozitivní či negativní energii, má vliv na vhodnost konkrétní potravy ke konzumaci. Pokud jsme v negativním emočním módu, nikdy bychom neměli připravovat jídlo pro jiné bytosti a ani pro sebe. Po takové té rodinné hádce mezi manželkou a manželem, když ta žena jde vařit jídlo pro děti, no, nemůže to být dobrý. Ano. A obávám se, že to je ale poznat i na té chuti toho jídla. Pokud to není Itálie nějaká, tam potom se do toho dává trošku jiné energie, tak tež. Myslíš Itálie jako druh jídla, nebo Itálie jako druh manželství? Jako vztah, ano. Ano. Ale třeba, co já vím, třeba k italským jídlu patří trochu té energie. Určitě, je to tak i chutná potom, to jídlo. Ano. Rovněž doporučuji přihlížet k vhodnosti potraviny i z pohledu, v jakém ročním období potravinu přijímáme. Pro každé roční období jsou vhodné jiné potraviny, tak, jak za tisíce let jsme si vytvořili návyky příjmu potravin v určitém ročním období. Při použití modernější terminologie, pojmosloví, morfognické pole oblasti či národa, vytvořené za tisíciletí, nás ovlivňuje v této oblasti více, než bychom předpokládali. To samé se dá předpokládat i o vhodnosti místních potravin pro místní obyvatele. Já vím, že tím neříkám nic nového, já to jenom připomínám v rámci toho, že upozorňuji na komplexnost přístupu. Když jsem vlastně tvořil tento text, tak jsem vlastně dostal i myšlenku, která mě předtím nenapadla, což se někdy stává. U vhodnosti místních potravin je také nutno brát v úvahu nejen současné místo narození a pobytu člověka, ale také místo pobytu při předchozích inkarnacích, protože při pobytu v jiných inkarnacích v jiném místě, než je současné místo pobytu či narození, může být vytvořen v osobním morfognickém poli dlouhodobý návyk na potravinu, která v současném místě pobytu se vůbec nenachází. Proto takováto potravina může být pro někoho vhodná a také bývá často velmi oblíbená. Jsou lidé, kteří prostě přímo milují nějaký druh potraviny, která se v místě třeba, jako teda myslím, nikdy nepěstovala, nevařila. A přitom to milují a nepochybně to pro ně bude vhodné. Nebude to v rozporu s tím, že pro místního člověka jsou vhodné místní potraviny. Uh-huh. Je pravda, že tam mají vlivy dvě věci. Jednou věcí jsou genetické, jsou geny po našich rodičích, kdy dědíme do určité míry, bych řekl, vhodnost těch potravin pro nás. A druhou je to osobní morfognické pole, to zná ten přenos těch návyků z těch minulých inkarnací. Takže je potřeba počítat i s touto variantou, o které jsem se nikdy nedočetl, a možná, že s ní téměř nikdo nebo vůbec možná nikdo ani nepočítá, že ta vhodnost potravin, těch takzvaně nemístních, nelokálních, může být ovlivněna, zejména pokud se ta jedná o více inkarnací, třeba ve stejném místě, ale jiné místě, než je to současné místo narození a pobytu. Ve stejném čase se chtěl říct, ale jiném místě, ne? Nebo ty jsi řekl ve stejném místě, ale jiném místě? Ne. Tak je to ještě jednou, prosím. Že
více inkarnací ve stejném místě, jakože třeba někdo měl posledních 5 inkarnací, dejme tomu v Jižní Americe. Ano. Jo? Takže má třeba daleko vřelejší vztah, já nevím, třeba k bramborům a kukuřicím, které se sem třeba dovezly, že jo. Jo, takhle to bylo myšleno. Podle některých odborníků ani brambory nejsou pro nás úplně místní, protože já nevím, kdo se tady v Evropě třeba 400 let, tak no. To zase není tak dlouho vzhledem. No, jasný. Takže z toho důvodu, jo. Mm-hmm. Rýže prýta už se u nás pěstuje dlouho, takže u týto prý tak není. Kde u nás? Rýže se tady někde pěstuje? Ne, já nevím, slyšel jsem, že se pěstovala už dříve. Takže... Rýže tady? Já nevím, já si tyhle věci neověřuju, to bych se musel zbláznit. V životě nevěděl, aby se pěstovala rýže v našich zeměpisných šířkách, Míro? No. Ani teď? No já vím. No. Jasný. Tak podceňována bývá také kromě formy přípravy jídla i forma příjmu jídla. Přestože se na kvalitě našeho zdraví projevuje více to, jak jíme, někdy teda samozřejmě, jo, na kvalitě našeho zdraví projevuje více to, jak jíme, než to, co jíme. Že se nejedná vůbec o novou myšlenku, ale jedná se o věc, která je podceňována nebo minimálně nedostatečně zdůrazňována a patří právě k tomu komplexnímu přístupu. Protože takové to zblajznout oběd někde na pracovním stole při koukání do počítače asi úplně nejzdravější nebude. Ne, že bych teda zrovna v této oblasti šel příkladem, ale... Mm-hmm. Pohyb jako běžná součást našeho života má také významný vliv na náš zdravotní stav a troufám si tvrdit i naše pocity štěstí, což samozřejmě zase zpětně ovlivňuje zdravotní stav. Pohyb by měl být v dostatečném množství a přiměřený, to upozorňuji, to je důležité, našemu zdravotnímu stavu a věku. Čímž myslím věku těla, což nemusí být totožné s datem narození. Ano. A dost často nebývá teda. Ano. Na koho myslíš tu chvíli, když to řekl Míra? No, teď jsem nemyslel nikoho. Tak je to dobrý. Nic nového pod sluncem, ale co bych opět chtěl zdůraznit, že by se mělo jednat o pohyb radostný. Ano. Mělo by se jednat o něco, na co se těším, a ne co musím dělat, abych splnil nějaké normy. Když někdy vidím ty utrápené obličeje u tlouštíků trápících se na lesních pěšinách, tak je mi líto. Tak je mi jich opravdu líto a do určité míry i pochybuji o zdravotní prospěšnosti. Mm-hmm. Tam je zejména nebezpečí to, když někdo v podstatě celý život nesportuje a pak se rozhodne, že prostě musí sportovat. Tam je to tak nebezpečí a různé utržení achilovek a podobných věcí, protože ty lidé většinou si třeba vzpomínají na to, jak běhali před 30 lety, tak se tak rozeběhnou. No ale to tělo na to není zvyklé, že jo? Takže tam opravdu se musí pomalu, rozvážně, nejlépe začít plaváním, jezděním na kole, přiměřeně. A to jsou právě ty utrápené pohledy těch lidí, který vidíš, ty, který s tím začínají, ano? Pak když už se dostanu, jak je to dobrý, ale právě jsem se chtěl zeptat, jak začít? Jak začít, když potom člověk už fakt se těžko hejbe, no? Pozvolna. No, to je ono, no. A to jsou ty utrápené, to je nejhorší, ty začátky. Kluzí, ale tak jako tento jízda na kole, ta zatěžuje i při vyšších váhách, zatěžuje ty klouby a šlachy jako relativně málo, nebo to plavání, že to jsou
To nejvíc, jízda na kole nejvíc zatěžuje zadek mezi náma. Ano, to ten bolí, aspoň z kraje. Pěkně teda, co? Nebo no, ty... musíš si tam vytvořit mozoly, no. Ano. Já vím, že to jaro bývá někdy těžký. A tomu nepomůže, to je zajímavý, tomu nepomůže ani elektrokolo, člověče, tohle tomu. Že bolí zadek pěkně od toho. Ne, ne, jsem ne. Jsem zjistil. To... na vlastní zkušenost. Jestli jdeš na kole 30 km nebo na elektrokole 60. Tak to je jedno věc. Pro tu zadní část těla je těch 60 km daleko horší. I když třeba celou cestu nešlapeš pořád. No právě. Ono se nejezná teda jenom o zadek. Ono se jedná i o ruce, že jo. Tam ty zápěstí a to docela trpí, no. To bych ani neřekl, ale mě teda na vlastní zkušenosti vím, že zadek teda určitě trpí. Ale myslím si, že se na to nechá zvyknout. Docela dobře. Fakt, že to elektrokolo, já je potkám, jsem tady, myslím, taky mluvil, jak jako jedu a jako do nějakého kupce já funím a teď mě přejedou takovej plouští, který na tom sedí, jak ty medvědi v těch cirkusech. Ano, ano, ano. Takřka zakloněný a volným stylem tempem mě půjí. Já si říkám, no teda Zelenko, to už můžeš zabalit teda, pak teda si všimnu, že má elektrokolo, že jo. Kolikrát to není vidět, no, říkám, jestli to taky takhle stalo. Ne, tak ono to na tom rámu jenom takový krychlička, kvádříček, že jo. No, a někde to bývá hezky zamaskovaný, kolikrát se to dává i do rámu dneska už, no, takže to skoro není ani vidět. A většinou podle zvuku, no, ono to tak trošku píská nebo bzuní nebo podobně. Ona teďko byla Tour de France. Ano. A oni nejen, že už kontrolují doping, ale oni už procházejí s těmi koli nějakým zařízením, jestli tam něco nemají. Který by signalizovalo, že tam má někde elektromotorek. No. On stačí opravdu maličkej, aby to sakra pomohlo, když na to přijde. No. Je to ale tak, jinak, no? Když jsme teda u těch elektrokol, tak samozřejmě zase je to jako velice dobrá věc, protože ten pohyb ne tam každý je. Má, ten... ne každý, no, nejedná se jenom o pohyb, jo, ale ne každý má tu sportovní výkonnost, aby těch 30 km v kopcovitém terénu a zase ten pohyb na tom zdravém vzduchu v lese, v té přírodě, kdy člověk teda kouká do té zeleně a na tom kole, elektrokole zase třeba i více času se rozlížet po té přírodě. Jo. Ano, takže to tak. Určitě jako pro spoustu lidí jako perfektní věc. A ono se tam taky šlape, no. Můžeš, nemusíš, záleží. Stále mám dost daleko chuti si koupit elektrokolo. Protože zkoušel, já to přijímám. Zkoušel jsi to? Já vím, že to mi říkalo několik lidí, až to vyzkouším, takže... Takže ono opravdu si můžeš vybrat, jo? Někdy tě to baví se víc kochat tím okolím a pak si jen tak šlapeš. Jde o ten pohyb, že tam ten pohyb je, že nejsi servaný. Ten pohyb tam je, jsi na čerstvém vzduchu, jak říkáš, pokoucháš se. No někdy si chceš máknout, tak si to vypneš, no a pak makáš. Každý jsme dobrý. Nějaký, no. Já jsem deformovaný v tom, že mě jde o to vždycky seservat. No, takže... Jasně. Jsem přehnal samozřejmě, ale jako mě to baví, no. To, my tady máme samý kopce, tak mě to prostě baví víc, než jezdit po rovině. No. Tak. Každý... podle jeho gusta, že? Tak, prosím. Ale třeba nebudu mít věčně tu sportovní výkonnost a přijdu na choď i kolu, protože samozřejmě mi to baví z toho pohledu té projížďky tou přírodou, že jo? Tak by si naštval toho, až by tě začal předjíždět a ty si zrovna se chtěl servat a ty on tě přijede a ty si řekneš, tak to teda ne, kamaráde. Zapneš to a teď ho předfrčíš ty jeho, hele. A no tak já jsem taky jednou zažil, že jsem předjel nějakou rodinku, protože to bylo po rovině na těch cyklokolech a hlava rodiny to prostě neskousla a nasadil v nejvyšší rychlost, takže mě musel předjet. Jo. Jasně. Aby dal najevo, že když mi to přišlo sice trochu směšný teda na tom elektrokole. No. No, tak. Nemáš tam dotazy náhodou, aby jsme... Já toho mám ještě hodně, jo, ale... Aby jsme někoho ne to, co? Někoho nezapomněli. Hele, ani ne, a teď se ještě musím kouknout s Růzou, zjišťuju, jo, mám zaplej telefon. Myslím se, že ani telefon nemám zaplej.
Protože ještě někdo nevolal dneska, tak dobře, to je tak teda zajímavé. No, tak pokračuj. Počkej. Jo, tady píše jeden na Skypeu posluchač zase k těm vakcínám, že bych chtěl podotknout, že vakcíny jsou ve skutečnosti vlastně jen biologické zbraně kombinované s propagandou, aby si je oběti nechali dobrovolně aplikovat. A já dodám, a ještě si to zaplatili. Tak. Geniální, ano. Všechno, co umí propaganda. Pokračuj, Míro, to je všechno. Ne, tam je třeba kouzelný to, jak si ty farmaceutické koncerny prosadili, že pokud někdo je poškozen tou vakcínou, tak to platí stát a ne ty farmaceutické koncerny. No jistě, samozřejmě. U nás je to teda neplatil nikdo, teď už teda se chystají, že když teda přikazujou povinně použít vakcíny, takže ponese stát odpovědnost. Ale farmaceutické koncerny nikdy, že jo. Ale vymahatelný to stejně nebude, že jo, prakticky, protože to by se muselo nejdřív velmi ověřit, jestli to bylo tím. A to se vždycky ověří, nebo respektive z 99%, že to tím nebylo. Ano. No takže... tak ono už je jasný, že pokud dojde soudu, tak tam bude soudní znalec a kdo to bude, že jo? Tak. Placený kým hlavně? Ne, kdo to bude, ale kým placený, tak. Jasný. No já myslím, že i to, že to bude... Člověk z oboru zdravotnictví je taky už má svůj význam. Jasně. Dobrý, takže asi to je všechno. Já nevím, pokud někdo něco máte, nebo zavolejte ještě v rychlosti, máme 10 minut, to by ještě šlo. Můžete pokud kudě... někdo má něco jinak, to já to mám ještě hodně, takže to určitě zbyde na příště. Tak by bylo fajn, kdyby někdo zavolal, aby to zbylo víc na příště ještě. Jasně. No ale bychom... zatím teda někdo nevolá ani nepíše. Meditace. Dobře. Tak nepochybně velký význam z materiálních činností má i zaměstnání, které většina z nás prostě musí vykonávat bez ohledu na to, zda je práce, zda jej teda práce baví či nikoliv. Bohužel naše současná společnost je v takovém stavu, že většina lidí nevykonává práci, která by je bavila. Mnohdy se stává, že nás práce i baví a těší, ale pracovního procesu se účastní v kolektivu, se kterým se nenachází v harmonickém soužití. Je potom nutno při naší duchovní práci vynaložit poměrně dost energie na kompenzaci tohoto nedostatku. Aby došlo k výrazné celospolečenské nápravě v této oblasti, musí společnost nutně projít určitým transformačním procesem. To je pravda. A jsme zase na začátku. Poznání, transformační proces. Na sex jsou i diametrálně odlišné názory. Od jednoho krajního pólu, který tvrdí, že je za všech okolností a v co největší míře zdravý, až po pól opačný, který naopak doporučuje sex omezovat, případně v pozdějším věku i zcela abstinovat, jak pro naše zdraví, tak i pro možnost dosažení vyšších duchovních stavů, jako je například osvícení. Podle mého názoru spojení muže a ženy, kteří se milují, je zdraví prospěšné, a nebrání dosažení vyšší duchovní pozitivní energie, které pár při láskyplném milování vyzařuje a tím dokonce pozitivně ovlivňuje i okolní bytosti. Máš ověřeno, Míro? No, já většinou píšu o věcech, které máš jsou ověřené. Z mé osobní zkušenosti, ale samozřejmě že bych si chodil ptát sousedů, jaký to na mě loptěla večer vliv, to teda fakt ne. Jasně, to byla taková poznámečka, ano. Dobře. Ne, ale když má člověk tak rozšířenou vědomí a je schopen tyhle věci vnímat, tak opravdu ty energie jsou někdy, fakt musím to tak říct, nádherný. Ano, souhlasím. Souhlasím, mám ověřeno. Tak. A teď mluvím o energiích, nejenom prostě tom emočním pocitu. Ano, ano, ano.
Nezanedbatelnou oblast v této materiální sféře hraje fenomén, který pro zjednodušení nazývám zdravotnictví. Není účelem tohoto textu kritizovat zdravotnictví jako společenskou instituci, protože i v této oblasti se najdou lidé na správném místě, ale celý systém jako takový je v rozporu s komplexním přístupem ke zdraví pacientů. Budu se věnovat pouze přístupu jedince ke svému zdraví a životu. Ve vztahu ke zdravotnictví, lékařské vědě a lékařům obecně existují dva krajní přístupy, myslím z pohledu konkrétního jedince. Za prvé, plné přijetí lékařské vědy a oficiálních medicínských postupů a za druhé její naprosté nebo téměř naprosté odmítání. Mezi těmito dvěma polohami je mnoho různých variant. Naprosté přijetí všeho, co řekne pan doktor, vede často k tak podivným situacím, kdy si lidé stěžují, že jim například některé léky nedělají dobře či přímo škodí, ale přesto je berou stále dál. Dokonce se ani neodváží to svému lékaři sdělit. Přestože je pravděpodobné, že by většina lékařů se snažila léky změnit, upravit nebo ubrat. Je mi těch lidí líto, ale chápu je, protože oni často nemají ani to nejzákladnější poznání a nemají ani sebemenší ponětí o tom, že by se pan doktor mohl mýlit, či nedej bože, mu dokonce šlo jen o to na těchto pacient, na nich vydělat. Kromě toho lékaři dokážou někdy vyvíjet na lidi neskutečný nátlak, zejména v souvislosti s léčbou rakovinou, tak. Případně očkováním, vše za podpory i nejvyšších míst, a to nejen nejvyšších míst v oblasti zdravotnictví, jako jsou lékaři, ale i z oblasti politiků. Slýchám někdy až neuvěřitelné příběhy o nátlaku lékařů a zastrašování pacientů. Zrovna nedávno jsem slyšel, nebo dneska, jak nějaký pacient, nějaký lékař doslova zval na tu ženu, že pokud nepodstoupí tu operaci, takže umře. Jo, to je neskutečný. Já teda nevím, co bych... To já znám případ, kdy ještě to bylo... doktorem udělal, kdyby mi se snažil. Že to nejenom, že tohleto, ale ještě to podmiňuje něčím jiným, jo? Že pro tebe udělá třeba něco jiného, co by pro tebe neudělal, když podstoupíš různý ty chemoterapie nebo zařování nebo takto. Jo? Nebo pro tvé známé, pro tvé příbuzné a podobně. To by jinak neudělal, ale pokud postoupíš ty, tak on se přimluví za to, aby vzali ještě někoho jiného. Vždyť přece to stojí takový peníze. Neskutečný toto léčení. A vy to odmítáte? Co by za to jiní dali? Takhle na tebe, já jsem to byl svědkem. Takže ne, že by to bylo na mě aplikováno, protože já bych byl hotový hned s takovým to by opravdu se nebal dát, ať by to byl dokoliv. Facku. Fakt, opravdu, i kdyby to byla ženská, krásná ženská, tak bych ji prostě vrazil. Jo, vrazil, za tohle to jo. Za tohle to jo. No, většinou to ale ženy nedělají takhle, že by... No, já právě vím, že to právě udělala žena toto. Jo. Žena doktorka, ano, udělala to. Bylo to tak hnusný, že když jsem to slyšel a skoro i viděl, tak... No nic, nebudu to dál rozvíjet. Ne, je to fakt jako... Podle mě to samozřejmě úplně v tou základní přísahou těch lékařů, jo, jak by měli postupovat. No tam je otázka samozřejmě, musíme připustit i tu možnost, že to ten lékař teda nedělá jenom pro peníze, že je o tom skutečně přesvědčený, ale jako nevím. No jako měli bychom ji připustit, ale tak v tom případě... Jenom představa,
že na mě někdo křičí, že pokud nepodstoupím tento lékařský zákrok, že umřu. Prostě to už je skutečně proti jakékoliv etice, která by měla provázet to lékařské řemeslo. Ale je to velmi, toto je velmi časté, Míro. Negativně programovat, či dokonce vyhrožovat někomu smrtí. Já jsem to teda zažil, jo, když jsem měl ten infarkt, ale ne bezprostředně, že by mě někdo vyhrožil. Mě to spíš vzkazovali po nějakých doktorech, když nebudu brát ty prášky, tak že umřu. To, no to si jako dobře pamatuju. Ale tam, kde je vykonávaný ten nátlak, po případě přes příbuzný nebo vyhrožováním toho, že se tomu že přestane brát nemocenskou, protože neplní ty léčebné postupy. Léčebné postupy, jaké jsou mu doporučovány. Ano, je to tak. Ano. Ano, bojkotuješ jejich zaručeně správnou léčbu a proto oni ti nebudou platit nemocenské, což se nestalo jedenkrát, jo, to bylo mnohokrát toto. No nic, Míro. Tak, dospěli jsme do bodu 22:59. Ano. Takže na příště toho máme ještě poměrně dost, takže se máte na co těšit. Ano. Už budeme končit s materiální oblastí a přejdeme k té spirituální oblasti. Příště to dokončíme. Dobře. A doufám, že teda už se mi podaří dodat i tu slibovanou meditaci na to sebevědomí a pokoru, kterou z nějakého důvodu považuji docela i důležitou. Pro více lidí. Fajn. Dobře, já moc děkuji za dnešní pořad a především za to, že jsi vypomohl dneska krásně. S vypětím všech sil. Přesto úspěšně. A přitom, že je pondělí, kdy, jak říkáš, že ty energie jsou hodně takové těžké. Stalo se i tento týden, nebo je výjimka, Míro? Já jsem pátek, sobotu, neděli proležel, takže jsem se necítil tak hrozně dneska. Jo, takže v poměru jasně, v porovnání s tím to nebylo tak hrozně. Dobře, takže ještě jednou moc děkuji a snad tě to zase někdy, až budeš potřebovat, ty vynahradíme. Ano? Já se snad tě tady zase ještě někdy uslyším. To určitě, to v každém případě. Tak, fajn. Děkuju moc, mějte se krásně, vážení posluchači, diváci, Míro, ty taky. No a za týden a jeden den se určitě uslyšíme, ano. Se takže krásně. Nashledanou, dobrou noc. Ahoj. Thank you.